Minulý otevíračce jsme si otevřeli takový ty základní pokebaly. Padly nám celkem docela zajímavý karty, ale dneska lidi, myslím si, že dneska to bude daleko víc zajímavější. Tak jdem na to. Vítejte lidi u dalšího videjka zase z dalších pokémoních otevíraček a dneska si lidi otevřeme další 4 pokébaly, který jste ještě u mě neviděli. Jako například tady máme třeba například Quick Ball, Premier Ball, zaláskovaný Love Ball a jako poslední Level Ball. Všechny tyhle 4 pokébaly si dneska otevřeme a uvidíme, jaký tam budou karty. Protože co jsem se tak koukal, když jsem to objednával, tak třeba například myslím si, že u tohohle Love Ballu nebo u toho Premier Ballu tam psali, že se tam dokonce můžou objevit i boostery z různých řad jako Sun and Moon nebo X a Y Evolutions. Takže jsem lidi extrémně zvědavý, co ve všech těch pokébalech dneska najde. A jestli tam najdeme nějaký úplně totálně starý boostery, tak já budu kámo nejvíc happy, protože si otevřu booster, který je pro mě úplně totálně jako, že si ho asi nikdy ani v životě nekoupím. No nic, já to nebudu lidi zdržovat. Pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like. Budu samozřejmě moc rád za každý sdílení tohohle videjka, abych věděl, že opravdu fakt jako má to smysl otvírat takhle pokémon kartičky na video. A když tak se i mrkněte na můj Instagram a hoďte mi tam follow. Díky moc. Lidi, já to nebudu vůbec zdržovat. Ten Premier Ball, ve kterém by se teda měli nacházet nějaký ty special boostery, prosím za to, aby tam fakt byly, tak ten si dáme jako poslední. Začneme třeba například tímhle tím Quick Ballem. Protože Quick většinou bývá to, že by to mělo být samozřejmě rychlý. Tak lidi, vidíte sami, tady máme krásný Quick Ball, který vypadá velmi pěkně. Mně se docela dost líbí. Bohužel, ale co se mi na něm už nelíbí, tak jak si můžete lidi všimnout, no, tak je docela jako takovej, no, pokosenej. Tady má třeba prohlubeň, tady je třeba například poškrábaný, nebo tady dole má taky takovou prohlubeň, ty krása, no. Je to takový docela dost naprd, že teda jako na to, jak je kovovej, tak evidentně při dopravě prostě se s tím prostě staly takovýhle věci, no. Ale pojďme to schválně otevřít a uvidíme, co tam na nás bude čekat. Počkej, počkej, co to je teda za boostry? Oh, kámo, počkej, Evolving Skies. OK, tady máme Chilling Green a Fusion Strike. Dobře, mám takový dojem, že minimálně 2 z těch boosterů jsem ještě ani jeden z nich neotvíral, nebo alespoň já si to teda myslím. Tak či tak, jsem docela dost zvědavej, co z těch boosterů nám padne. Zároveň teda v tomto pokebalu se nachází ještě takovejhle žeton, takže velmi pěkně máme Eevee a jo, jsem docela spokojený. Pokebal jsem dal teda stranou a jdem si lidi otevřít tyhle ty 3 boostery a jsem celkem docela dost zvědavej, co tam lidi na nás bude čekat. Začneme třeba boosterem Evolving Skies, tak schválně, jestli tam bude nějaká pecička. Tak jo, začínáme samozřejmě jako vždycky energii, máme tady potom Treasure Energy, to vůbec totálně neznám, Vigorod, kámo, evidentně dneska tady budu mít opravdu karty, který jsem ještě neměl, logicky, když prostě je to úplně totálně novej set, že jo, který jsem ještě neotvíral. OK, Pyroar, Love Disc, teda toho už máme, Gozifleur, dobře, Slakot, dobře, to je taky ten Lenoch, Emolga, máme tady Carvanha, Pinsir, Reverse Holo, velmi pěkně, a Galiat. OK, třeba vůbec tohohle třeba neznám, ale je to teda non-holo, což je celkem teda škoda. Takže jediný je tady z tohohle takový ten Pinsir, Reverse Holo, asi jako za mě zatím nejlepší. Samozřejmě jsou tam karty, které jsem ještě teda jako ani já třeba jako neměl, ale ty si třeba dodám potom do alba někdy jindy. Tak či tak, teďko si otevřem Chilling Green, takže jdem na to. Tak jo, začneme samozřejmě zase jako vždycky. Energii. OK, tady máme trenéra Peony, to třeba vůbec totálně neznám. Reboot, let's go! To je teda Wolf od Scorbunnyho, pěkně, to za toho jsem teda celkem rád. Pak je tady Agatha, dobře, Ghastly, let's go, ani Ghastly myslím, že ještě ani nějaký nemám, nebo vlastně jo, možná v minulém, předminulém jsem ho toho možná otvíral, to je jedno. Koffing, let's go, takový starší art mě přijde. Pak je tady teda Delibird, kámo, počkej, Delibird není náhodou celkem rare, ale já nevím, možná není, to je těžko. Let's go, kámo, Galarian Farfetch, kámo, já tohle Pokémona úplně zbožňuju, prostě zbožňuju toho ptáka s tím Lilkem, s tím Porkem, kámo, miluju ho, prostě za tohle jsem extrémně rád, za toho jsem sakramensky rád. OK, Porygon, kámo, tak za toho jsem ještě víc rád, bez legace, tyjo, toto pro mě je možná docela dost rare, tyjo, Pokémon, to je jedno, tak či tak. Rokuf, kámo, ten vypadá velmi pěkně, jak je ještě k tomu ty krása ten Reverse Holo, a co tu máme jako posledního? Golurk, OK, dobrý, proč ne, je to non-holo,
normální karta. Tak tyhle ty karty byly pro mě docela dost jako zajímavý, už jen v tom, že tam byly karty, který, nebo pokémoni, který bych já určitě jako chtěl do budoucna mít v nějakém albu, takže za to jsem rád. Teď si ale otevřeme Fusion Strike, tak jdem na to. Takže jako vždycky, energie, ou. Dogemaru, dobře, tohle pokémona třeba vůbec neznám, Schoolboy, kámo, to je klasický prostě pokémoní trenér, který ho máte vždycky prostě ve hrách, to je vždycky tam, Prime Ape, dobře, to je Evolve právě od Monkeyho, Miau, let's go, to je, mám teda jako jiný artíček, než jsem ho teda měl předtím, nevadí, Maril, toho teda ještě taky nemám, Helioptile, kam, tak to je docela hezký taky artíček, to se mi taky líbí. Wulu, toho už jsme teda jednou měli, ale je to teda jiný art. OK, Gozifleur, Dewpider, Reverse Holo, velmi pěkně. A, Dragapult Holo, velmi pěkně, to je Evolve od Dracloaka, OK. Dobrý, jsem rád za tyhle kartičky, ale celkem je škoda, že nám nepadla žádná jako special kartička, co mě celkem jako, jak to říct, zklamalo. Nevadí, tak či tak, teďko lidi půjdeme na další pokeball a já si říkám, že bychom možná mohli zkusit tenhle ten pokeball. Což tohleto je lidi level ball a zatím teda vypadá, že tenhle ten level ball je úplně totálně čistý, ty krásu, to docela reálně čumím. Tenhle ten nebudu ani muset prostě nějak jakoby umejvat nebo tím alkoholem omejvat, protože tenhle ten má krásně jako, je krásně čistý, takhle to řeknu. Dobře, pojďme se mrknout teda dovnitř, jaký boostry tam na nás budou čekat. OK. Zase tady na nás teda čeká nějaký tenhle ten žeton. Máme tady teda znova EVčko a máme tady teda lidi. Evolving Skies, Chilling Rain a pak zase Fusion Strike. OK, why not? Trošku jsem možná očekával, že tam ještě budou nějaký jiný boostry, ale tak co se dá dělat, nevadí mi to. Začínáme teda lidi boostrem Evolving Skies, tak mi lidi držte palce, ať nám tady hezky prostě padne nějaká dobrá kartička a jdem se o toho vrhnout. Takže, OK, Golduck, toho teda ještě nemám teda, a počkej, ani mám to Psyducka, pokud se nemýlím, no tak uvidíme, jestli tady dneska získáme. Nuzleaf, Zveilus, kámo, třeba to taky neznám vůbec takovýhle pokémona, Petilil, dobře, Chinchou, kámo, Fletching, toho znám, Lovediska, toho už dávno máme, Gozifleur, to už máme taky, Nuzleaf, ok, Reverse Holo, ale takovej fake Reverse Holo mě přijde, nevadí, a Seismitoad, kámo, třeba vůbec totálně neznám tohodle pokémona, ale bohužel, zase bohužel ani holo, tak co se dá dělat, no? Pokračujeme teda dalším Chilling Rain. Jdem se schválně teda mrknout, co tady teda tentokrát bude mít. Rucked Helmet, kámo, třeba vůbec totálně neznám. Chestplate Galarian, dobře, to teda hned na začátek, tak počkej, to kámo, to mám samý trenéry. Caitlyn, dobrý, už jsem si má říkal, že tady budu mít jenom samý trenéry, kámo. Blitzel, dobře, to vůbec taky neznám. Aaron, jinačí, dobře. Deerling, tak to je ale pěkný artíček, to je jak ty má Bambi. OK, Delibird, to už teda dneska jsme jednou měli, nevadí. Larvesta, OK, třeba vůbec taky neznám. Co to je? Heterene, kámo, co to kámo je? Jako, vypadá velmi pěkně teda ten Reverse Holo a OK, co tu máme dál? Rillaboom, dobře, to je teda holo varianta. OK, why not, jsem docela jako rád, že mám aspoň dneska nějakou tu holo variantu na konci, co si budem. Jako poslední booster tady z této kolekce máme teda Fusion Strike, tak jdem to otevřít. Ale zatím teda lidi se přiznám, že velká bída dneska, fakt jako nepadlo vůbec nic skvělýho a doufám, že ještě z těch dvou posledních něco pořádně opadne. Musíme to nějak dát. Dobře, hned na začátek tady máme teda energii. OK, Ninetales. Dobře, toho teda ještě stále teda nemám, tak po první Ninetales. Togedemaru, to už jsme teda dneska měli. Quickball. To je celkem jako zajímavý, že jsme dneska otvírali Quickball, máme ho i tady. Wulu, OK. Pancham, to je jiná varianta, akorát jiný artíček, toho už dnes jako mám. Galarian Darumaka, dobře, to vůbec taky nemám. Indeedy, dobře, neznám vůbec. Growlit, nice. Fusion Strike Energy, to vypadá velmi pěkně, Reverse Holo, kámo. A podle mě na konci už nic nebude, jasně, no kámo. Bo ani holo, kámo, to je celkem škoda. Huntail, kámo, dva pokebaly a ani v jednom žádná special karta, teda
Deska to je celkem jako naprd, no. OK, jdem teda otevřít momentálně teda Love Ball. Tak doufám lidi, že tam konečně bude nějaký jinačí jinačí booster, který by byl třeba opravdu nějaký hodně dobrý. Držte mi palce. Kámo, Love Ball vypadá velmi pěkně, se strašně líbí, jak má jinačí barvu to srdíčko oproti teda tý růžový, která je na celém tom pokebalu a je taky úplně kompletně čistý, takže jsem hodně moc za to rád. Takže pojďme to otevřít, co tam tentokrát bude a ano, je tam teda bohužel zase jedno a to samý, je tady Evolving Skies, OK, Chilling Rain a zase Fusion Strike. Ty krása, taková škoda, mohli tady být prostě suprový, ale bohužel ne. Ale tak hele, furt ten Premier Ball tady čeká, takže uvidíme, co v tom fakt bude. Zároveň je tady taky samozřejmě takovýhle žetůnek, hezky s Pikachuem, takže velmi pěkně. A jdeme zase znova otevírat, takže lidi, Evolving Skies, let's go, jdeme to otevřít. Takže, máme tady teda samozřejmě teda Dark Energy, OK. Helldeer, kam to se totálně neznám, Shopping Center, jakože Stadium, dobře. Palpitoad, dobře, kam totálně neznám, to je ty Pokémony. Nikit, Sableye, toho si dobře pamatuju. Eplin, kámo, co to je sakra, to vůbec totálně neznám. Cutiefly, wow. Timpoul, oh, pozor, Hippopotas, dobře, Reverse Holo. A co tu máme? Oh, Véčkový, kámo, Medicham, ou, oh, kámo, tak to je velmi pěkná, hezký full artíček, to se mi docela dost hodně líbí, kámo. Véčkovej Medicham a full artíček, velmi nice. Ty krásu, a teďko koukám dokonce na hodnotu té karty a docela jako je hodnotná kartička, velmi pěkně a jako fakt jako se přiznám, je velmi pěkná, moc se mi líbí. Takže lidi, konečně tady máme nějaký úlovek, tak doufám, že to u tohohle nekončí. Jdem na další. Teď tady máme zase znova Chilling Rain, takže pojďme za to mrknout. Brawly, trenér, kámo, Sealeo, totálně neznám. Haunter, let's go, kámo, konečně mám Hauntera, já teda Hauntera ještě doposavat jsem neměl, takže jsem za něj rád. OK, Galarian Yamask, vůbec totálně neznám. Cast Form, jo, to si pamatuju, to je Sunny forma, on má potom ještě tu verzi jako ledovou, ale dobře. Cast Form rovnou normální, ale tady je udělaný kámo, jako kdyby byl vyšívaný, vidíte to, hej, to je mega cool. Lediba, dobře. Golet, dobře. Au, Chapet, kámo, Reverse Holo a co tady máme? Graplocked. Dobře, holo, velmi pěkně. Vůbec třeba tohoto Pokémona taky, kámo, vůbec totálně neznám. Já těch boostrech jsou tady převážně teda fakt Pokémoni, který vůbec totálně neznám, že jsem fakt zvědavý, co nám ještě dneska padne. Takže lidi, teď tady máme teda Fusion Strike, tak doufám, že tam padne něco pořádného. Poslední teda asi Fusion Strike teda dneška, teda aspoň já v to doufám, že potom tam budou nějaký fakt jako jinačí. Takže jdem na to. Krem-O-Matic, dobře. Skaters.